Dneska je 19. září. Pojďme se podívat, jak fungují data v češtině. We will look at the month of October, říjen. We will use the form října. 1. října, 2. října, 3. října, 4. října, 5. října, 6. října, 7. října, 8. října, 9. října, 10. října, 11. října, 12. října, 13. října, 14. října, 15. října, 16. října, 17. října, 18. října, 19. října, 20. října, 21. října, 22. října, 23. října, 24. října, 25. října, 26. října, 27. října, 28. října, 29. října, 30. října, 31. října.